No, konečně. Sarva! Vole. To bude hrál, ty vole, co to... Všechno to tam mám, ty vole, neboj se. Skvělá šance, ale neproměnil. Snaží se chlapec. A to takových 5 minut zápasu, a to bude stačit. Myslím, že i minuta by přešla. Ale ona už nestačí. Viděl. Taková chova. Když to trochu potom víš, že to bude u toho slutáčka, to je prostě... Komentuju, víš co? Káťa, jo? Roman nahrává, aha, Jakub Sarva v šanci, ale Jakub Letáček vychytil, Jakub Sarva nakonec dorazil. Ale jen tak se štěstím, myslím, že dneska má velkou smůlu, neumí hrát fotbal, chytá se toho rukama, nemá nám tak vůle a už to jde, Verča. Denisa běží pro balón. Denisa vykopla. Neskutečná střela. A už je to od brány, ale barevník. A úžasně Jakub Letáček vychytává. Ano, a Verča Nováková. Jeho zkušenosti s Aikinem tu budou velmi uplatněny asi. Ty debile, on nedělá Aikido. Já vím, že ne. Teď všechno. Jakub Sarva nabíhá. Pavel. A Jakub Sarva má víč. Vrací Pavlovi. Verča. A Verča Nováková, já připravím se střela, to byla střela. Jakub Letáček vychytal nádhernou šanci. Pavel. Jakub má míč, běží, vrací Pavlovi. Pavel má a už se nudí. Nahrává Verča v úžasný šanci a neproměnila, Jakub Letáček nekompromisně. Teď je tam velký boj, velký zmatek a Honza vybojoval balón. Jakub Sarva není faulem, ale nikoho to nezajímá, rozhodčí to zřejmě není, dával si kafe. Denisa. To byla pumelice. Pavel má balón. Pavel si hraje s balónem. A nahrává nádherně Verče. Ale Jakub Letáček nekompromisně. Verče chytá velmi dobrý zápas a že mu to půjde dál i v budoucnu. Jakub. Je to dobré natlačení do jeho kariéry, jo. Verče otravuje Jakuba. Jakub Sarva. A Honza si nádherně povodil. Pavel vyrazil. Pavel si chystá a to chtěl přesně udělat. A Verča. Tak tohle byla půlmelice. Ne, ty znovu, prosím tě. A Káťa se to vykystyle. Těsně minula bránu. Velmi těsně. Verča Malinová. Tohle to už bude odchytaný, protože... A Verča sama na bránku. Jakub Letáček vychytal. Jakub Sarva. A Letáček nádherně vychytal. Honza si jde dál. Ale to byla nahrávka jako Brno. To je. Máš něco Sarva dělá triky, ani neví jak. A teď nádherně Jakub Letáček. To byl trik zvalý Betric, ale. A Honza. Jakub Sarva se vrátil. Neví, co chce udělat, ale nějak zjistil. Roman. A zkoušel to pěkně. Káťa, a to byla střela. Až jsem se zakvěl. Já to radši nepopisuju. Honza, a nikdo se mu nenabíhá, je tam jenom Denisa. Komu nahraje? A si dovolí Denisu. Nakonec Verča. Denisa. Denisa nevybojovala balón. Roman. Má tam Verču Novákovou. Co udělá? A nahrál. Nakonec Jakub Letáček vychytal. Tak tohle muselo být super. Moc ne. Jakub Sarva, Roman čeká na Jakuba Sarvu. Jakub Sarva nechce jít.
Ten se nevzdá. Víš, že tady máš replay jako přitom, víš co? Vyfaulovali tady na Jakub začátku. Tarma vyběhl a nahrávka neprošla. Jakub Tarma chce vybovat balón. Neví, co má dělat. A taky to tak vypadá. Pardon. To nebylo. Ale máme tam dobrých 5 minut. Máme, 5,5. To stopni. Počkej, ty musím nechat, víš Roman. co? Roman si nesám na bránu. Jakub Petáček je připraven na střelu, ale neví, co má dělat. Takový postoj, ty vole. To už ty děláš. Jakub Tarma to podělal. Upřímně to dělá. Střela nesedla. Co ty děláš, prdel, děláš tvoj bojový postoj. Roman si drží balón u těla. Tarma neví, jak by nalákal a Jakub Tarma jde sám. Jeho styl běhání je velmi... Velmi zajímavý. To nebyl gól a Jakub Tarma se běží. Komentuj, jo. Roman. A teď to bude střela. A Jakub Petáček nastavil svou hruď. Míša, neví, co má dělat, ale je to gól! Perčanováku, asi první gól v sezóně. Slavio chvílením. Jakub Tarma chytil míč a tohle